Ahoj, jsem slyšet všude. Zva. Já vás tady vítám, děkuji Tomáši za tenhle ten skvělý úvod. Já teda jsem zvyklý povídat většinou o Bitcoinu a vůbec ne o tom, jak stavím weby, protože weby stavit neumím a dostal jsem se k tomu jako slepej kouslin. A on ten můj příběh vůbec celkově je takový dost atypický, takže si myslím, že si z něj možná odnesete něco úplně jiného, než co jste si mysleli, že tady budu povídat. Ale v každém případě chci mluvit vlastně o tom, o těch svých začátcích. Já jsem v roce 2012 slavně zkrachoval se svojí realitní kanceláří a přemýšlel jsem vlastně, co budu dělat dál. A v té době mě oslovil nějaký inzerát o tom, že existuje školení na to, jak tradovat Bitcoin. Mě to hrozně zaujalo, když jsem vůbec nevěděl, co to je Bitcoin, ale tradování a to, že tam bylo napsáno, budete si vydělávat 50 000 měsíčně se zděním u kompu, tak to jsem říkal, to jasně, to chci. A tak jsem šel na schůzku, kde jsem si pak koupil takový úplně šílený školení asi za 10 000, který mi v podstatě jenom ukázalo to, jak se přihlásit na burzu a co to je zelená a červená svíčka. A to bylo tak celý. Ale mě to hrozně zaujalo, takže jsem začal vlastně studovat ty věci dál. A zaujal mě ale právě nejenom trading, který mi jakž tak šel, ale hlavně vůbec Bitcoin jako takový ta technologie a technologie blockchainu a všechny ostatní kryptoměny, které jsou na to navázány a tak dále. A proto vlastně jsem si začal načítat různé zdroje, které v té době byly jenom zahraniční. Vlastně tenkrát existoval hlavně CoinDesk, jako i do dneška asi největší web vůbec o Bitcoinu a kryptoměnách. A protože jsem zjistil, že vlastně nic takového tady v češtině není, tak jsem se začal zajímat o to, jak dosáhnout toho, abych vlastně něco takového mohl postavit. A jak říkám, neměl jsem absolutně žádnou zkušenost nejenom s weby, ale snad ani vůbec jako s počítačem. Já jsem už taková stará škola. A přesto teda jsem si říkal, tohle je ta pravá příležitost, když teda jsem zkrachoval v offline biznesu, jak třeba začít s onlinem. A vůbec jsem v té době teda nemyslel na Bitcoin, nebo na to, že bych se mohl někdy Bitcoinem živit, anebo že mě mohli jako živit kryptoměny jako takový. Takže jsem se pustil do nějakých nesmělých pokusů s affiliate. A právě proto, že vlastně tahle ta potřeba nejenom ve mně, ale i v mých kamarádech, se kterými jsem se už tenkrát scházel v hospodě a povídali jsme si o Bitcoinu a vlastně oni říkali, jak strašně blbě se jim vysvětluje lidem, co to ten Bitcoin je, jak to funguje a jak to vlastně nikoho nezajímá, tak jsem si říkal, že to není možný a že to je prostě škoda a že je potřeba, aby tady nějaký takovýhle zdroj český vznikl, tak jsem si koupil a vymyslel doménu BTC typ, šel jsem na hosting, asi tady nebudu říkat ani jméno konkurence, tak prostě šel jsem na hosting, vy si to určitě zjistíte. A protože mi v únoru 2014 vyndali žlučník a měl jsem spoustu času, ale žil jsem v nemocnici, tak jsem začal ten web plnit nějakým obsahem. Slyšet, jo. A skvělý bylo to, že vlastně, i když jsem začal jenom nějakými překlady z toho CoinDesku a moc těch vlastních témat jsem neměl, tak vlastně přišlo téma, který se úplně nabízelo k tomu o něm psát a to bylo tenkrát největší vlastně průšvih v dějinách kryptoměn a to bylo vykradení burzy MTGOX, kde zmizelo tenkrát zhruba za 3/4 miliardy dolarů bitcoinů a peněz a vlastně další 2 roky se z toho potom Bitcoin zpamatovával. Dobře se o tom psal rozhodně. Tak. A jak teda jako úplná lama, která jsem byl a asi do dneška ještě jsem, se naučí vůbec stavět web, tak nechtěl bych tady teď já vyloženě dělat reklamu Pavlovi Říhovi, protože on už asi tenhle ten program už dávno nefunguje. Ale tak jako jsem si koupil prostě předražené školení, který mě skoro nic nenaučilo o tradování kryptoměn, tak jsem si tenkrát koupil asi trošku předražený kurz o tom, jak vlastně vypadá infopodnikání. A ten kurz nebyl o ničem jiným, než o tom, jak se staví web na OptimizePressu. V podstatě to byla přeložená šablona OptimizePress a postupní kroky, jak ji nasadit a založit blok a tak dále. Ale mě to opravdu nakoplo, ten název toho kurzu tenkrát byl opravdu zajímavý. No a čím jsem začal? Hledal jsem vhodnou šablonu a hlavní můj takový požadavek na tu šablonu byl, aby to vypadalo co nejvíc podobně jako CoinDesk, který jsem měl tenkrát hrozně rád. A aby to mělo pokud možno pěkný okýnka nahoře a tak, tak jsem prostě takhle brouzdal po ten forest a našel jsem Pandoru, která už dneska ani neexistuje a není vlastně ani nějak aktualizovaná. A takže hlavně, aby to bylo hodně podobné CoinDesku.
Další můj požadavek teda bylo, aby tam bylo pokud možno co nejvíc položek na menu. Prostě chtěl jsem tam mít úplně všechno. Takže jsem začal web stavět tímhletím způsobem. A teprve postupně samozřejmě i tím, jak jsem prohlížel i tenkrát vylepšující se CoinDesk a další weby, tak jsem si říkal, že asi ta pravá cesta bude spíš ve zjednodušení. A vlastně jsem se snažil dostat pryč všechno, co na ten web nepatří. A teď nemyslím technicky pluginy, ale spíš teda vzhledově a designově a udělat ho co nejčistší. S čímž vlastně souviselo i to, že jsem podobně jako Pepa řešil otázku, jako asi všichni řešíte, otázku rychlosti webu. A mně se tenkrát načítaly ty stránky, tak ještě před 2 rokama, rychlostí zhruba 3,5 až 4 vteřiny na stránku, což mi přišlo fakt docela dost. A tak jsem využil, a tomu rád teda reklamu udělám, služeb Vládi Musílka, šel jsem k němu na školení a poté, co jsem aplikoval spoustu těch věcí, o kterých tady vlastně dneska mluvil Pepa, tak jsem se dostal pod vteřinu, v podstatě na první, na druhý, na čtení. Nemám naměřený teda úplně všechny stránky, já to měřím fakt jako lama, prostě hned na tu první titulní a mně to stačí. A myslím si, že celkem lidi, který ten Bitcoin zajímá, tak si to najdou a klidně si počká. Až nemusí čekat ty 4 vteřiny, ale vteřinu, tak to ještě docela jde. Obecně teda musím říct, že jako stavět web o Bitcoinu, respektive psát o Bitcoinu ještě tak před 3 rokama, byla fakt řehole, hlavně protože to skoro nikdo nečet. Jo. Ne, že by tam nebyla návštěvnost, já vám to ukážu za chvíli, ale to jsou všechno stejní lidi, to jsou vaši kamarádi, kteří prostě chodí na Facebook do stejné skupiny a vlastně všichni se potkáváte na stejných místech, ale jako obyčejní lidi to nezajímalo. Já jsem to přirovnával k té situaci, jako že tady existuje určitě nějaký svaz včelařů, který vydává nějaký svůj časopis a možná ve. Já třeba mám rád med, jako mažu si ho na chleba, dávám si ho do čeho, ale v životě by mě nenapadlo jít jako na nějaký web a zajímat se o to, jak se ten med vyrábí. Jo. Tohle je trošku podobný, jenom s tím rozdílem, že ještě já aspoň ten med používám, než to ten Bitcoin jako skoro nikdo ani nepoužívá. No v každém případě jsem si říkal, tak pojďme do toho, pojďme teda vymyslet, jak vlastně ty lidi na web dostat. To je taková možná taky malá reklama, jsem si koupil knížku Michala Kubíčka, jak na 50 způsobů, jak na zpětný odkaz. A začal jsem vymýšlet, takže jsem nasadil nějaké SEO pluginy, all-in-one, myslím, že ten plugin Easy Social Share, o něm mluvil tady Pepa, ten je skvělý, používám ho do dneška. A vlastně jsem technicky dal důraz na vnitřní prolinkování, na otagování vlastně všech stránek a prolinkování navzájem a tak dále. Ale hlavně jsem spamoval teda, jo. Hlavně jsem spamoval všechny možný fora, protože jsem si objednal vlastně monitoring všech článků, kde je nějaká zmínka o kryptoměnách. A jak jsem o nich začal psát, tak šup tam pěkně do fora, nejdřív nenápadně si začít povídat a pak říct, hele, a víte o tom, že teda ono to je možná ještě trochu jinak a tady máte odkaz na tenhle článek. A takhle vlastně postupně jsem zaspamoval root, nech mi to odpustí živě, lupu a podobně. Ale hlavně jsem tím, že jsem už v té době začal dělat přednášky a různý školení, tak si mě začali všímat i média, začal jsem poskytovat různé rozhovory a v podstatě mojí jedinou podmínkou bylo vždycky, já vám ten rozhovor dám, ale prosím vás, když to bude online, tak tam dejte zpětný odkaz aspoň na BTC, což teda většinou se dařilo a myslím si, že i díky tomu dneska mám zhruba nějakých asi 5000 úplně přirozených vlastně zpětných odkazů z míst, kde bych to vlastně vůbec nečekal. No, ty začátky, co se týká návštěvnosti, tak já jsem byl rád, když jsem to po několika měsících vytáhnul na 100 návštěv denně. A to ještě asi polovina pocházela z takových zdrojů jako SEOSERV a nějaký takovýhle služby, jako, kde si zaplatíte pár 10 korun a oni ty zoufalci, co ty klikači, tak vlastně klikají na ten web, samozřejmě to jen nečte. Tak to jsem velmi rychle opustil, ale vlastně v tom prvním roce jsem byl rád, že jsem se dostal na nějakých 2500 lidí měsíčně zhruba, jak říkám, prostě no, četli to akorát tak moji kamarádi. Ovšem potom se začala zvedat samozřejmě cena Bitcoinu. A to hodně dramaticky. A jako lidi jsou prostě lidi, no, já nebudu říkat si, tamtiví, hodní, lakomí, chtějí vydělat. Každopádně, když teda chcete vydělat a chcete si něco koupit, tak je dobrý si o tom nejdřív něco přečíst. Takže celosvětově se vlastně zvednul zájem o všechno, co souvisí s Bitcoinem, trendy na Google, všechno šlo nahoru, včetně návštěvnosti asi na většině webů,
které se Bitcoinem zabývaly. Pořád jsem tady byl skoro jediný. Je tady ještě Bitcoinman, vlastně asi tak stejně dlouho, ale to není magazín, to jsou statické stránky a nějaké Bitcoin info. Teprve teď vlastně začaly v posledním půlroce vznikat nějaké nové magazíny a weby o Bitcoinu. Aktuálně jsem se dostal vlastně v loňském roce postupně až na čísla, která atakovala nějakou 100 000 měsíční hranici na návštěvnosti. Myslím si, že hodně se právě projevilo jak stáří webu, tak to, že tak ty zpětní odkazy a tak dále. Možná negativně se na tom projevilo, na tom budu pracovat, o tom ještě budu mluvit, to, že prostě nemám tolik času na psaní článku a snažím se teda teď jednak najímat lidi, kteří mi s tím pomůžou a nějakým způsobem tohle vylepšit, protože jsem se dostal do toho, že vlastně víc jsem přednášel a jezdil po různých akcích, než abych se mohl věnovat tomu webu jako takovým. Naštěstí mám kamaráda Ondru Nováka, který mi každý týden vždycky píše analýzu toho, jak vlastně se bude vyvíjet bitcoinový kurz. Vždycky jsou úspěšní teda prozradím ty, kteří vsadí proti, jo? Když řekne Ondra, že to půjde nahoru, tak saďte proti a určitě vyděláte. Ale lidi to čtou, jako mají to rádi. V každém případě, když už jsem se dostal na nějaký čísla návštěvnosti, tak jsem si říkal, a vlastně jsem si to samozřejmě říkal od začátku, že by možná nebylo úplně špatný na tom vydělat taky nějaký peníze. I když popravdě řečeno vlastně, jak říkám, já jsem nikdy si nemyslel, že se Bitcoinem budu živit. Mě to prostě bavilo. Já jsem si psal, skoro bych řekl pro sebe, a teprve vlastně postupem času jsem zjišťoval, že vůbec nějaké možnosti existují. Takže jsem začínal klasicky, že jsem si vlastně nasadil na web nějaký AdSense reklamy a domlouval jsem se s nějakými lidmi, jestli by mi tam nedali nějakou svoji reklamu, nějaký banner, což bylo všechno za pár stovek měsíčně. A já jsem byl rád, že aspoň něco, jestli zaplatí hostinka, tak. V každém případě to nefunguje, teda nějak ve větším. Rozhodně nefungovalo ani to, že jsem se pokoušel třeba něco prodávat svoji databázi. Já mám dneska zhruba 20 000 lidí e-mailů, díky tomu, že na těch stránkách si můžete stáhnout e-book o Bitcoinu zadarmo, ale v podstatě posílám jenom newslettery. Newslettery, které odkazují na články a zase to zvedá zpětně návštěvnost a tak dále. Jak jsem se pokusil tam něco prodávat, třeba přes affiliate, nějakým ostrým můstkem typu, jakože chcete si číst zahraniční články, tak se učte anglicky, jo? A tady je prostě odkaz na kurz v angličtině. Tak v ten okamžik prostě ty čísla těch odhlašovaných rapidně stoupaly nahoru, takže to mě přestalo bavit, že přece nezbírám maily pro to, aby se odhlašovaly. A já chci, aby si to ty lidi četli. Takže vlastně jediný způsob monetizace přes databázi je to, že mám někde v patice v podpisu odkaz na jeden placený kurz a občas tam někdo přijde. Určitě nedoporučuji, nebo možná u jiných typů webu to jde, ale zrovna u Bitcoinu je na to obecenstvo docela háklivý na psaní nějakých opravdu tvrdých PR článků na všechny možné obskurní služby, protože speciálně ajťáci teda jsou na tohle hodně, hodně vysazený. I jako obecně třeba na affiliate jako takovej. A asi jako závěrem teda aspoň té monetizaci, co nefunguje, opravdu jakákoliv urputnost. Prostě jakmile jsem se snažil něco vydělat, tak to nikdy nefungovalo a vlastně jsem zjistil, že když vás něco baví a děláte to opravdu celým srdcem a snažíte se tomu něco dát a nekoukáte nalevo, napravo, tak ono to potom přijde samo. Tak nějak. Co rozhodně funguje, jak jsem říkal, jsem na začátku začínal s afilem, tak jsem jednou krásně dne přišel na to, že vlastně afil a kryptoměny jde velmi dobře dohromady. Loňskýho roku jsem o tom přednášel v Brně na afilácký konferenci, kde vlastně dneska všichni ty afiláci, co se mi smáli a co jsme chodili spolu na afil čtvrtky a vždycky venku na cigáry, jim říkali, tak co ten tvůj Bitcoin, jako ještě to žije a tak. Tak dneska všichni dělají do krypta, jo? Dneska všichni staví weby a všichni posílají PPC reklamy a tak dále. A já jim to přeju, je to dobře, jo? Protože zase je to jedna z těch věcí, který pomáhá rozšíření prostě Bitcoinu nějaký o světě. Takže určitě fungují afil odkazy, samozřejmě nějaký přirozený, když prostě píšu o tom, jaká je která burza, tak tam dám odkaz, fungují mi banery s afil odkazem. V podstatě nepoužívám žádný jiný banery, než ty, který mají nějaký afil odkaz, a nebo ty, který dávám na web kamarádům zadarmo. No a samozřejmě recenze, návody, takovýhle věci fungují. Úplně poslední plány do budoucna.
ani ne tak kolem Bitcoinu, protože na to se mě lidi ptají pořád, ale kolem toho webu, tak samozřejmě bych rád ten web nějakým způsobem rozšířil, zvednul počet článků na 2, 3, možná 4 týdny, aby tam přibýval pořád nový a nový obsah. A rozhodně se chci zaměřit vlastně na to, abych postavil zase něco úplně novýho, něco, co neumím, tak se to chci naučit. Takže možná nějaký diskuzní fórum, protože to tady zatím chybí, nějaký opravdu velký, když teda nepočítám Facebook, kde samozřejmě všichni melou, ale bohužel 5. přes 9. je to čím dál horší. A co tady chybí, a to si myslím, a to bych chtěl udělat, a ještě nevím, jestli jako součást toho webu, nebo úplně zvlášť, tak něco na způsob takové jako Wikipedie, ale altcoinpedie, protože jenom jich je asi 1500, málo kdo se v tom vyzná, a je docela dobrý lidem ukázat postupně u každého toho coinu, prostě co dělá, čím se zabývá, jestli je to shit, nebo jestli je to dobrý, jestli to kupovat, nekupovat. A s tím souvisí i to, že tady tuhle tu sekci, nebo tenhle ten web, pravděpodobně se nechám ukecat, nikdy se mi do toho nechtělo, ale jestli se nechám ukecat, tak udělám něco na způsob členský sekce, placený sekce, kde budou nějaké analýzy, investiční doporučení, tipy a tak dále. A obecně, co vím, tak je vůbec trend prostě mít nějaký subscribery a podobně. Mně se do toho nechce, já jsem chaotik, já nemám rád takovou tu soustředěnou práci jako den za dnem a ještě tu odpovědnost, že zase zítra tam musím dát nějaký článek, mně se do toho nechce. Ale uvidím, no. Možná si s někým poradím a budu to dělat s někým dohromady. No a to je všechno, co se vám chtěl říct o krevetách. Teda, pardon. O Bitcoinu. Běžte na web, podívejte se, kdybyste se chtěli něco zeptat, tak se hlavně neptejte teda, který ten coin půjde nahoru. Ale najdete kontakty jak na webu, tak i mám teďka úplně nový stránky karelfilner.cz, tak tam jsou na mě taky nějaký kontakty. Super. Děkuju. Já moc děkuju Karlovi. Poprosím o potlesk.